člověk narodí v roce 36, tak si spočítáte, že jsem potkala válku. A potkala jsem ji dost tvrdě, protože tatínek byl pohraničníkem. Došel do Rochova a šel si tam dělat svoje věci na práci. Netrvalo dlouho a slyšel, že tam zastavilo gestapo. Prostě je viděl z okna. Hned vletěli tři dovnitř. No tak tatínek zachoval klid. Jednomu hodil pod nohy kabát, druhýmu aktovku. Třetí, než se zpamatoval z toho rychlého nástupu odporu, tak tatínek proběhl a utíkal na pole za Rochov, protože tam potom na konci byl les. Chtěl dosáhnout toho lesa. No, protože oni nevěděli, kterým směrem běžel. No tak potom dokonce ho přišel zatýkat sám velitel Felke, to byl velitel kladenského gestapa, tak vyšel ven a jestli lidi neřeknou, kterým směrem tatínek utíkal, takže prostě postřílej vesnici. No ale lidi neřekli, no tak vyjeli auty na pole a viděli, že tatínek už teda skoro dobíhá na konec toho pole, tak ho dojeli a prostřelili mu obě nohy. Když přicházel k tatínkovi, tak mu tatínek, který jadrně v němčině nadával, takhle šátral po poli, nahmatal tam kámen a mrštil mu ho do obličeje a rozsek mu čelo. Jenomže tatínek měl takový zvyk všude dát svoji vizitku. Jan Sklenář. No tak to tam někde u cihelny teda zakopali a najednou přijela pro maminku gestapo. Říká, víte, že mě váš muž mohl zabít? Měl takhle jizvu přes čelo. A maminka říká, no, každý se brání, jak umí. Protože když tatínka vyslechli, no, vyslechli, tak ho kvůli těm prostřeleným nohám dali na Bulovku, pomůže. A mamince zase pomohlo to, že byla těhotná, tak na tu Bulovku jezdila jako na kontrolu. Vždycky jsme šli k sestře Kotenové. A ona zařídila, že maminka tam byla jako teda vedená a potom, že se se mnou může procházet pod okny pokojů, aby mě tatínek viděl, jak prostě, jak se mi daří. No, asi byli tihleti vězni. No a do toho přišla Heidrichiáda. A to byla smůla. To byla veliká smůla, že zrovna přišla, protože Heidricha zneškodnili dole v zatáčce pod Bulovkou, že? Tak ho prvního vezli na Bulovku na ošetření a všichni političtí pacienti museli okamžitě pryč. A to už se pak s nima nikdo nemaloval, víte? Tak tatínka odvezli, no a pak to šlo rychle z kopce. A tak tatínka popravili 2. července, 2. července v Kobylisích.